já jsem Dana a tentokrát jsme si pro vás připravili praktické video. Naučíme se zkrátit rifle se zachováním originální záložky. Je to to, na co se často ptáte, jak to udělat, aby rifle vypadaly, jako když jste je neskrátili. Takže jdem na to. Co budeme ke zkracování potřebovat? Určitě doporučuji dát si do stroje džínovou jehlu. Já mám ráda 90, protože si myslím, že silnější jehly stroj trošku zmáhají. A myslím si, že většinou v pohodě stačí. Pak budeme potřebovat klasický špendlíky křídu a budeme potřebovat obyčejný kryčovský metr. Nic víc. Kalhoty oblečte, vyzkoušejte a zahněte si je takhle na požadovanou délku. Normálně ohněte nahoru, ať víte, o kolik je potřebujete zkrátit. Teď si to změříme. Já tady mám, řekněme, 6 cm. Jo? Moje kalhoty je třeba zkrátit o 6 cm. Když chceme zachovat originální záložku, chceme docílit toho vzhledu, kdy hotový to bude vypadat takhle, aby nám tam zůstala ta záložka. A tady to pak bude plochý a z dálky to vůbec nebude vidět. Když se potom podíváte z dálky, tak to není vidět vůbec. Takže zpět. My jsme si řekli, že budeme krátit o 6 cm. Vyndám si ten špendlík. Dejte si to do ruky takhle, abyste to mohli snadno zahýbat. A budete odměřovat polovinu toho požadovaného zkrácení. To znamená, pokud chci krátit o 6, budu si měřit od hrany 3 cm, tak, abych byla přesně u konce té švové záložky. Sem. Přesně na to místo, kde mám teď špendlík. Vidíte to? Úplně těsně před ten šev. Před tu švovou záložku, ne k tomu oranžovému šití, ale přesně k té hraně. Takhle. A uděláme to celé dokola. Urovnáte si to. Takhle se dají krásně zkrátit kalhoty, pokud nejsou zvonový nebo hodně zužovaný. Dají se takhle krátit nejenom rifle na originál záložku, ale i třeba z kalhoty, které mají dole průchodky, gumičku nebo nějak speciálně upravenou délku a potřebujeme ji zachovat. Když vidíte jako tadyhle, že ten šev je nerovný, tak tomu trošku povolte, ať si to jako vleze, jak potřebuje. Zkontrolujeme tu trojku. Tak. Dáme další špendlík. A teď tady u toho švu si to jako napněte. Trošku si ho stiskněte nahoře, aby to bylo rovné. A další špendlíček. Pořád to rovnám na ty 3 cm od hrany. Dejte si pozor, ať se vám nepřevalí tadyhle švová záložka, ať zůstane ležet takhle pěkně, jak má. Zkontrolujeme. Tadyhle máme poslední místo na špendlíček a budeme mít připraveno. Stejně to uděláte potom s druhou nohavicí. Já vám to ukážu takhle na jedné. Takže vidíte, že budeme přesně nad tím švem, až to ušijeme. Pokud máte naměřeno, připravíme si stroj. První si tam vyměňte jehlu za tu džínovou, pak si připravte zipovou patku. Podívejte, že ta zipová patka nám to usnadní. Ona nás díky tomu výbrusu pro zip pustí úplně přesně k té zahnuté švové záložce. Vidíte to? Bude to daleko jednodušší. Takže vyměníme patku. Tak. A čím si to ještě můžeme usnadnit je sundáním té přihrádky a odhalením toho volného ramena. Většina strojů volné rameno už má a bude to pro nás výrazně jednodušší. Dáme si nitě normálně pod patku, vsadíme tam tu zahrnutou nohavici, takže ji natáhneme na to volné rameno a vložíme ji tam takhle, aby nám patka šla přesně vedle záložky a když zapíchnu jehlu, tak bude přesně vedle toho zahnutí. A začneme šít. Pokud máte elastický džiny nebo se vám to takhle různě nafukuje, tak si to chyťte před prací za prací a hezky to držte na rovném. A pojedeme těsně okolo. Nespěchejte, ať to ten stroj stíhá, hlídejte si švové záložky, ať se vám to nepřehrne. Tak, vidíte, že takhle se to zasekne. Když je ten šev vysoký, tak se vám to na jednu chvilku zastaví, nechce vám to tou zipovou patkou podjet. Takže vyndám jehlu nahoru. Malinko přizvednu patku, popotáhnu to o steh 2, dám to dolů a pokračuju dál. Pomaloučku. Tak. A pojedeme. Nestojí za to narvat tam steh za každou cenu, abyste si zlomili jehlu nebo poškodili stroj.
Takhle to jede úplně hladce a nejsou s tím žádné starosti. U tohohle švu budeme mít pravděpodobně stejný problém, protože ten je ještě tlustější, jak je dvojitý. Kam to půjde, tam to půjde. Pak vyndám jehlu, přizvednu patku, malinko to podstrčím pod tu patku, udělám steh 2 a klidně to zopakuju. Zvednu patku, vyndám jehlu a zase to ještě o kousíček posadím dál. Chce to opravdu jemně, tak a jedeme dál. Ono to tam přichycené bude a tím, že to budeme potom prošívat z lícu, tak nám to bohatě stačí. Napojíme a zapošijeme. Odstřihneme a vyndáme. Tady vidíte, že přestože jsem to přetahovala a pomohla jsem udělat 2 stahy, že to fakt drží. Když se vám stane jako mně, že to je o milimetr posunutý, vůbec se tím netrapte. Ono to ve finále vidět nebude. Odstříhneme nitky. A pokud máte švovou záložku od toho nového švu do kraje širší než třeba 1 cm, tak ji sestřihněte. To znamená, vememe nůžky a normálně to opravdu ustřihneme tak na šířku maximálně centimetru. Pak si tu švovou záložku samozřejmě začistíme. A to tak, že buď máte overlock a nebojíte se tam ty džíny strčit a uděláte to overlockem, nebo to v pohodě objeďte volnějším entlem. Volnějším znamená, že udělám širší a delší stehy, aby se to netřepilo, ale nemusí to být hodně husté. Tak, odstřiženo. Nastavíme si ten entl. Já si nastavuju šířku tak 4,5 a délku 2 až 2,2. Dám to do stroje. Zase přes to volné rameno. Nezapomeňte si vyměnit patku. Na zipové patce nejde entlovat. To bychom to měli hnedka vyřešen, byli bychom bez jehly. Tak. Šoupneme to tam a pojedeme tím entlem. Na začátku zase nemusím zapošít, protože pojedu dokola a ten okraj takhle zaentlujeme. Pokud chcete overlockovat, samozřejmě můžete. Vidíte, že když už se nám nepodtahuje ten vysoký šev pod patkou, že to jde s nás. Ono je vždycky nejtěžší ušít jenom to první kolečko. Tak, přes sebe zapošít a vyndat. Koukněte na to, jak mám ty stehy volné, že opravdu není třeba, aby byly hustší. Ale je třeba, aby vám pěkně kryly kraj, aby se vám to moc netřepilo. Teď to sklopíme takhle. Rýhnem si tu švovou záložku. Pěkně silou, tak, aby nám běžela jako dovnitř do kalhot. Opravdu to vemte, rýhněte, případně si to zažehlete. Oni ty rifle výborně drží, když se rýhnou. Pak si na stroji nastavíme zpátky rovné stehy. Dejte si je zase na délku 3. Začněte zase někde v ploše. A budeme prošívat přesně tadyhle v té hraně, těsně nad tím, aby se nám ta švová záložka nesklápila. Tenhle šev můžete a nemusíte dělat. Já ho dělám ráda, protože se mi nestane, že by se mi vyklopil ten šev a tahle záložka měla tendenci se převracet. Když zvolíte správnou barvu, tak ty stehy nejdou vůbec vidět a když to má člověk na sobě a stojí, tak nevidíte, že je to prošité. Tak, jedeme opatrně. Tohle je vždycky krizový místo přes ty švy. Opatrně. Tak, a už se mi to zlobí. Nevadí. Když vám bude nadávat, tak ho vypněte. Znovu ho zapneme. Nezapomeň si prodloužit stehy. A poposadíme to o malinko za ten šev. O kousíček. Když se dostaneme za, můžeme opatrně zkusit, jestli by to šlo pospátku, ale opravdu opatrně. Tak, vidíte, že bez problému couval. Teď pojedeme dopředu a už to bude v klidu. Nebude? Tak ještě jednou. Dneska nás to zkouší. Takže zpátky na původní program, délka stehu zpět a pokračujeme. Tyhle elektronické stroje mají tu výhodu, že sami sebe hlídají, aby se nezničili. Takže u mechaniky vám to častěji projde, ale je větší riziko, že si ji poškodíte. Ta elektronika si to ohlídá, abyste si nezničili stroj.
Tak, tady taky zkontrolujeme švovou záložku, jak tam leží. Nejhorší byl tam ten, že tenhle přejedeme snadno, vidíte? Dojedeme na kraj a zapošijeme. Tak. A když se teď na kalhoty podíváte, tak to vypadá hotový takhle. Takhle to vypadá čistě hotové. A když se trošičku vzdálíme od těch kalhot, tak uvidíte, že se to ztrácí, že to nepoznáte. Takže tohle je ta finta. Já věřím, že od teďka už se nebudete bát krátit kalhoty, že to suverénně zvládnete alespoň u těch riflí a bude vám to takhle krásně vypadat s originální záložkou. A pokud vás všichni se mnou baví, klikněte dole na odběr, napište mi do komentáře, jak vám to šlo, nebo se můžete podívat na náš portál a podívat se i na jiné kurzy. Mějte se moc krásně a těším se brzy na viděnou.